Ahoj, vítejte u dalšího videa eCigareta Fans. To dnešní je další z našich restů, protože jde o elektronickou cigaretu, která je na trhu už poměrně dlouho, ale samotný video k ní stále nemáme, takže v podstatě opět stejně jako u elektronické cigarety Joy 510, to napravuji i tady. Jde o elektronickou cigaretu Joy Ego typ A, kterou si teda ukážeme a představíme. Vlastně k Joy Ego typ A mám akorát vlastně ukázku, jak si naplnit, jak si předělat patronu PTBčkovou. Takže tentokrát se podíváme na tu cigaretu tak, jak je. Video s PTBčkem, ačkoliv už je starý a obstarožní a točený ještě na nějakou starou pořádnou, ne moc kvalitní webku, tak funguje a podle toho si tu patronu můžete upravit. Takže si podíváme se na tuhle cigaretu. Joytech akorát teďka předělával všechny cigarety, takže jsou na ní loga, jsou předělané krabičky, takže si to ukážeme a něco si k tomu řekneme. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, takže tady máme Joy Ego A půjdeme se podívat dovnitř. Mám tady teda zrovna tuhle ve stříbrném provedení. Uvnitř nalezneme, jak už je teda u Joytechu zvykem, uživatelský manuál takovejhle. V podstatě je určený jak pro klasický, jako tak pro téčko. Takže multimanuál. Tady už vidíme dvakrát baterie. Každá o kapacitě 650 mAh, dva atomizéry typu A, to znamená konusový. Baterie už jsou od 650 mAh, všechny od Joytechu vybavovány už tím pětiklikem zámkem, to znamená pětkrát zmáčknete, raz, dva, tři, čtyři, pět, baterie se odemkne a je funkční. Pětkrát zmáčknete během dvou sekund, raz, dva, tři, čtyři, pět. Baterie takhle zabliká a zamkne se a není funkční, takže si ji můžete šouknout do kapsy a nemusíte se bát, že by se vám sepnula. Tak jo, tak si dáme ještě stranou, podíváme se opět na vybavení, co tam máme, na nějaké příslušenství. Vidíme opět nabíječku, přechodku do 220 pro nabíjení. Tady pro zvědavce údaje z nabíječky. Jednoduše, pokud je baterie vybitá, nastrčíte sem do zásuvky a sem našroubujete baterku. Po případě použijete jenom tohle z toho a nějaký USBčko na počítači. Vevnitř je opět pět patron typu A, to znamená s tím placatým náustkem. Ostatně ukážeme si. A tady ještě pouzdírko pro cigaretku, tady samozřejmě upozornění, aby se nepoužívala nabíječka z Joy Ega na baterie z Joy 510, protože samozřejmě ty baterie by to neustály a ta nabíječka by je odpráskla postupně, by je zničila. Takže tohle to všechno vrátíme zpátky. A půjdeme si sestavit baterii. Teda cigaretu. Takže cigareta je nově opatřena takhle s nápisy Joytech. Teďka jsou všechny cigarety nově takto opatřeny. A to stejné je na atomizéru. Ze spoda je logo Joytechu. Cigareta normálně, když přijde, tak je nedotažená. Když se podíváme, tak tady je na ní ještě označený, že teda nevyhazová do klasického kontejneru plus CEčko, to znamená nějaký certifikát o shodě, že to může na evropský trh. Sundáme si tu krytku těsnicí. Tady uvnitř už je klasický velký atomizér. Když si vytáhneme patronu, tak vidíme, že je patrona takto. Ta se na to jednoduše takto nasadí a může se bafat.
3, 4, 5, tak odemkneme. A tohle je v podstatě model, buď to teda v takovémhle provedení, nebo v provedení, kdy je u toho klasický atomizer typu 510, a tady je ten konus ještě navíc k tomu, tak tenhle ten model, nebo klasický jako po případě klasickou Joy 510 bych doporučoval, nebo já osobně doporučuji v podstatě všem začínajícím e-kuřákům, ale to si ještě povíme, až si teďka budeme ukázat, jak ta cigareta teda kouří, jak bafe, jak nám to bude. Tak jo, jdeme na to. Takže tady jsme u elektronické cigarety Joy Ego A, nebo taky hezky česky Joy Ego A. Musím říct, že tuhle tu cigaretu, takhle jak je, tenhle ten Ačkový model, pokud si ještě upravíte patronu, vys to video v článku, pokud teda koukáte na video z našich stránek, pokud jste jenom na YouTube, věřte, že tohle video patří k recenzi elektronické cigarety Joy 510, která je na stránkách eCigareta Fans, takže běžte si tam, když tak k tomu přečíst ty věci, ať víte v souvislosti, o kterých já mluvím. Takže pokud si upravíte tuhle patronu, vys to druhý video v článku PTBčkem, není problém s touhle cigaretou absolutně žádný. Atomizer typu A, řekl bych, že to je jeden z největších držáků v poslední době na trhu s elektronickými cigaretama vůbec. Mám teďka okolo sobě několik lidí, kteří ty atomizery používají 3-4 měsíce, jeden jediný atomizer, a ty atomizery stále držej. Jo. Jediný, co s tím dělají, je, že to třeba po jednom, po dvou měsících vemou, propláchnou to horkou vodou, vyfoukají to třeba nějakým kompresorem pistolí a podobně, ale ty atomizéry stále jedou a fungují. Dokážou se opravdu bez problémů dožít, když se s nima šetrně zachází, nepoužívají se nějaký buchví, jaký likvidy hrozný, který zanášejí tu spirálku, tak opravdu jsou schopný fungovat 4 měsíce, což je opravdu bezvadný. Je to klasický atomizér, klasická patrona, baterie, která je v tomhle případě 650 mAh. A tuhle cigaretu já osobně bych doporučoval buď s tímhle atomizérem, nebo s atomizérem od klasickou 510, Joy 510, nebo prostě atomizér se závitem 510. Doporučuji všem začínajícím e-kuřákům, ať už jste pokročilí, nebo ne. Je to minimum v podstatě starostí, co se týká údržby. Jo. Všichni moc dobře víte, jak se tvářím kyselé na tanky a na podobné věci a strkat tanky nováčkům. Samozřejmě tankový atomizér není zrovna vhodné řešení, protože to prostě vyžaduje opravdu sofistikovanou montáž a remontáž po určité době. Takže všem, kdo začínají, tuhle cigaretu můžou použít i dost silný kuřáci díky té silné baterce, díky tomu atomizéru, který je dost silný a kope teda už pořádně. Dám si práska, už to nevydržím, furt jenom o tom povídat. Tyhle ty nový atomizéry teda musím říct, že už nekopou tak hrozně moc, jo. Oni byli v podstatě skoro, chvilkami přišlo, že byli až skoro škrábaví, jo. Tyhle ty, nevím, vlastně Joytech předělal krabičky, dodělal tam ty nápisy, že jo, ty svoje logá, ty všechno, a trošičku všechno se snažil asi trošičku inovovat, takže předělali ty atomizéry. Takže tyhle ty atomizéry teďka kouřím z kutí i já. Já jsem donedávna jsem je docela neměl rád, právě protože už na mě byly moc silný, takže jsem říkal, hele, tohle spíš třeba opravdu pro lidi, kteří jedou 20, 30 denně, jo, kouří těžké cigarety a podobně. Ale teďka už to v podstatě i tohle z toho může bez problému kouřit člověk, který třeba kouří 15, 20 cigaret. Prostě takový ten standardní, úplně normální, obyčejný kuřák. Příjemně to kouří. 650-ková baterie kuřákovi, který dá denně tak 20,
podstatě vydrží na nějakých 5 až 6 hodin provozu, to znamená s těma dvěma baterkama bez problémů se přežije den, kdy bude třeba mimo elektriku, to znamená do práce, když si veme dvě baterky, tak jo, má to na nějakých, i když dělá třeba 12-hodinovou směnu, ale zase v práci těžko bude kouřit o stejné intenzitě asi jako doma, když nic nedělá, když třeba odpočívá, jo, nebo když se jde někam za zábavou do hospůdky nebo podobně. Takže rozhodně doporučuji tuhle tu cigaretu. Řekl bych, že to je nejoptimálnější řešení. Klasická baterie EGO s tímhle s tím atomizérem typu A nebo s atomizérem z cigarety Joy 510, klasickým 510-kovým atomizérem plus konus. Všechny ostatní mizéry, ať už to jsou giantomizéry, klíromizéry, atomizéry typu T a podobně, všechno ostatní bych nechal až na pozdější zkoumání kuřáckého světa a do začátku 100% doporučuji teda tuhle tu cigaretu v podstatě všem začínajícím kuřákům. Všechny ostatní záležitosti potřebuju tak či onak do určitý míry různé technické úpravy a čištění a řešení. Tohle z toho je klasické řešení atomizer patrona, kde si prostě vezmete patronu. Když se vám ji nechce upravovat, tak si ji neupravíte. Můžete použít na to takzvaný drip tip. Existuje na to i velký vlastně náustek, do kterého potom si nakápnete přímo jenom likvid. Nemusíte ani si řešit ten vnitřek podle toho návodu. Když chcete, uděláte si jednou vnitřek, ale máte ho jednou a hotovo. A to vám vystačí třeba na 3-4 měsíce, než si budete muset předělat znovu ten vnitřek, i když vydrží to i díl. Stačí to potom jenom proplachovat. Ještě bych možná měl dodat jednu věc, a to je to, že u některých atomizérů typu A, a to stejný se občas děje i u 510, ale u těch Aček je to hodně znát, ty atomizéry potřebují několik hodin, než se dostanou do svého plného výkonu. Jo. Takže několikrát se mi stalo, že mi přišel Ačkový atomizér do ruky a kouřil strašně málo. Člověk mu opravdu musel dát pořádně na zadek. Hodně ho kouřit a třeba až za 4, za 5 hodin, za 6 hodin opravdu intenzivního kouření se teprve rozkouřil a potom začal dělat takovýhle podobný kouř, jako teďka dělám já. Vidíte, kouří to hezky, zásobení likvidem i u té vatičky celkem jde. I když teda musím říct, že samozřejmě ta vatička se časem díky tomu žáru skucká, takže je vhodný, abyste si prostě předělali tu patronu s tím pyramidovým sáčkem. Tak jo, to by bylo k Joy Ego A, takzvaný můj druhý rest. A u dalšího videa zase ahoj.